kluci bez triček i kluci v sukních. Nejen to nabídlo odpoledne plné tance a zábavy na Fakultě sportovních studií. Studenti tady zorganizovali benefiční soutěž pohybových skladeb. Hlavním cílem celé akce bylo vybrat peníze pro mentálně postižené gymnastky ze severu Čech. Mezi nimi byla i 57-letá Dana s Downovým syndromem, která cvičí se jejich trenérkou Zdenou Synovcovou už přes 25 let. Na pódiu se vystřídalo 10 týmů složených ze studentů prvních ročníků. Své vystoupení předvedli i místní seniori a vrcholem odpoledne pak bylo vystoupení organizátorů. Vyhlašují soutěž o lákané ceny, každý, kdo to slyší, je přihlášený. Vybrané peníze, které se skládají z dobrovolného vstupného a sponzorského daru, pomohou gymnastkám k nákupu nových pomůcek na cvičení. Podobnou benefiční akci studenti Fakulty sportovních studií nepořádají naposledy. Už 7. května nahradí gymnastiku třeba atletika. Pro Muny TV Jakub Doubek a Monika Indrová.